co je? Co jsi tady dělal? Mě se plákáš. Vždyť jsi vyplavil celý kvartír. Jak si to představuješ? Můžu mít to v průšvihu a bejt jen nešťastnej, to nevadí. Jen když jsem teď šťastnej, že... Tati, nehledej mě mezi náma, už to nemá cenu. Jirk. Tak já ti jako vůl dělám bábovku a ty si nahatej běháš po Plzni, jo? Chceš pomoct? Vidíš, co jsi udělal? Tati, co je ti? Přišaj na mě. Kde jsi byl? Kukama. Celou noc, jo? No. Chceš pár pacek? Já ti... Do hlavy ne. Myslíš, že je to pro mě jenom tak? Dělat s tím mámu? Já? To vydržíš. Musíme, kamarády, začít nějak jinak. Už jsem dospělej, táto. Ty jo. To si ještě počkáš. Au! Co to je? No nechrápej a odevři to. Pojedeš se mnou kolem světa. Co? Uděláme si pánskou jízdu. To bude Havaj, dovedeš si to představit. New York, pyramidy. To je bezvadný. Viď? A kde jedem? Kufry máme. Za 3 neděle frčíme. Dostal jsem tě, co? To je ono. Já se za 3 neděle žením, víš. Jo. Jak to ty musíš? No, nemusím, ale chci. No tak jaký problém, odložíš to, nebuď blbej. A to nejde. Proč nejde? No už jsme se domluvili, tak musím. Hovno musíš, když nemusíš. Počkej, co budeš čumět? Nic jsme si neužili. Tak, tak se vyrazíme, co? Hele, tady jsou. 100 táců. Pondělí jsem to měl zaplatit. To je teď můžu klidně vyhodit. Co to? Tobě je to jedno? To je tvoje věc. Jo? Tak to vyhodím. Tak je vyhoď. No taky, že jo, vyhodím to. Ale nevyhodíš. Že ne, jo? Ne. To mě neznáš. Vidíš, ty vole, co jsi udělal? Nesnáším, když někdo by mi chtěl můj život pořád lajnovat. Děsí mě, když bych musel s cizím snem jako s kufrem na nádraží stát. Mí cesty jsou už jiný než litáty. Já nemám chuť být vypas potentáty. Mám svůj svět i na vymyšlenej. Lajny vítá, to už neplatí. Mám svůj svět jinak vymyšlenej. Cestu kolem mýho světa sám si zaplatím. Zaplatím, ale tím, co v sobě mám, jen tím, co dneska prožívám. Dáme! S tebou já se v tomhle světě dělej. Nestratím. S tebou do svých snů se podívám. Rozpočenej, cestu kolem mý
vymyšlenej. Mám svůj svět jinak vymyšlenej. Doprava! Tati, nedělej z toho vědu. Jsi zbral mámu taky v 18, ne? To je něco jinýho. Máma byla pořádná holka, takovou už dneska nenajdeš. A vůbec bych se neženil. To je největší blbost, jakou můžeš udělat. Co tě čeká? Jenom starosti. Kvartír neseženete, žrádlo je drahý. Já ti nabízím cestu kolem světa a ty děláš fóry. Kam pojedeš s ní? Leda do prdele. To já vím, ale... Hned víš, až budeš sbírat majkly u škodovky, tak si o tom popovídáme. Co ti kdo dá? Co? Ale já ji mám rád. Pro koho jsem teda šetřil? Co? Ale tati, ale... ty prachy se nám můžou hodit. Je, vám! Já jsem si krat bodhubí, já jsem si obětoval. Já jsem zůstal bez ženský. Hele, tati, a co by ti byla? Ty všechno umíš. Jau! Promiňte. Dobrý den. Dobrý den. Můžete se posadit, prosím. Ne, díky, já si počkám tady na slečnu. Hm. A v noci chrápe. Hm? Jen tak ti něco nesmí, jak je mlsný. Želit taky neumí, já ho znám. Jo, a smrděj mu nohy. Jo. Takovýho si chceš brát. Jsi chytrá holka, ty si najdeš lepšího. Jenomže já jinýho nechci. Já chci zrovna bohatýho. Jo, tobě jde o prachy. No a o co jinýho? Vdávat se z lásky to už není moderní. Měl byste to taky zkusit. Srandu. Srandu si dělí z vlastního taty. Mají vylizanou hlavu. Dočel se to ženou. Proč? Proč? Co když bude válka? Jasně. Ty co to bylo nové? Ty ráno nevstáváš do práce, co? Vstávám se. Tak končíme. Božerové. Fyziku, já končím. Čau. Jebu. Vem si sebou. Čeže? Už je syna odváděj. Tak si! Tak si byliš prděl! Ženský! Je tady mužský! Vylež tak! Děvo, tohoj, to je krásný! Kam to chceš? Do postele. Ty vole, já jí mám jako z praku. Nezlobí se, vy. Odvezeš mě. Tak si nastup. Můžem! Tak pojď, už jsi doma. Jo. Pojď.
Cože možné? To je dobrý. Ne, pojď, počkej, vole, já ti to musím dát. Máte tady noc ležínka. Ty vole, já to budu pazit, nebrzdi, vole. Ne, fakticky to přece. Já přijdu sestřičku! Sestřička bys nechtěl! Já nemám brachu! Sestři! Ale nevolákej a slítej se! Sedni si! Nešaj na mě, ty bužerante! Půjdeš pod prchu! Dostaneš do držky, ty vole, kňáhou! Sestřičko! Pomoc! Tak jak jste se vyspal? Nevyváděl jsem moc. Ale ne, to byste měl vidět jiný. Mně se to stalo poprvé. Takovej trapas. Doufám, že si o mě nemyslíte, že jsem alkoholik. Ale prosím vás, to já poznám. Tak už pojďte. Pane Jirásek, vídej. Jděte dovnitř, on vám tohle přinese. Děkuji. Čau. Ahoj. Kde se tu bereš? Ty jsi tu byl taky. Ale ne. Tady mi to podškrtněte. Lukáš, já ti to udělám. Ale tati Jitka říkala, že prejná nepoješ na svatbu, nebo co? To kecela, viď? Nekecela. No, ale bez tebe to přece nejde. Mě tam neuvidíš. Ale proč ne? Tam nepatří. A odkdy? Kam ho mám teda dát? Hergot! Kocovinka, viď? Jenom kvůli tobě. Jak to kvůli mě? Vždyť si to děláš sám. Jenom se strapňuješ. Já? Jak to myslíš? Když vidím, jak si chceš rozbít hubu, tak bych brečel. Stejně to není holka pro tebe. Tak to že ne. Ale ani nemá maturitu. Ty snad máš? No nemám, ale o tebe jsem se vždycky dovedl postarat. A prosím tě. Co prosím tě, ještě řekni, že to tak není. Ale je, no. Víš co? Víš co? O mě bude říkat, že jsem špatný táta. O mě bude říkat... Kruci... Fix! Kercou, vem si je. No ber, ti jsme spolu skončili, víc už ode mě nečekej. Taky nečekám. Čau. Tak za tohle ti na svatbu tupem nepůjdu. Já svoje jméno tobě dám. Nejlepší, co v městě znám. Moje jméno, moje plány budou teď i tvý. Nemít tebe, ty mě nemít, tak jsme ztracený. Teď právě začínáme, je nám fajn. Teď do gala se dáme, je nám fajn. Už nastavit to nejde, je nám fajn, tak jedem dál. Oh, teď právě začínáme, je nám fajn. Co máme, tak to máme, je nám fajn. I kdyby náš auták naboural, my jedem dál. Až před oltářem budem stát, jen když jockey nám může hrát. Musí zahrát superbombu mimo náměstí, kde jsem lítal se svou parkou nahej za štěstím. Teď právě začínáme, je nám fajn. Teď do gala se dáme, je nám fajn. Už zastavit to nejde, je nám fajn, tak jedem dál. Teď právě začínáme.
Ahoj, tati. Ahoj. Ale pojď, nebo nám ujedou. Ale děli, že tady nejsem, nechci, aby mě viděli. Proč? Nesedím jim. Ale prosím tě, pojď. Ne, vážně ne, příště. Co příště? No Jiříčku, kde seš, prosím tě, všichni na tebe čekají, jak to vypadá. Dobrý den. Dobrý den. Tak vážně nepůjdeš? Ale jdem. Ale Jiříčku, v autech už není žádný místo. Hleda, že byste za náma přijel tramvaj. Jdi. Pojď, pojď. Tak ahoj. Pojď. Jdu tu čekat. Nashledanou. Pojď. Dobrý den. Dobrý den. Chtěl to kafíčko? Děkuji. A jestli je tady toho moře. Ano, a co to s ním dělá? Někdo na stavě a dobravce, myslím. Já to teda považuji za sprostý. Co? No nezlob se, Pepičko, ale podle mě je Horáček nezodpovědný. Nepleť se do toho. Pepičku, co pak ty bys to i tunce udělal? Já. Nedat holce ani korunu a sám si rajzovat někde po světě. To je jeho věc. To my nevíme. Ty už máš rozum, víš, co ty šaty stály. Tak to se v životě na nic nezmůžete. To je po mámě. Je hezký. Chceš ho? Tuž, nesu vám řízečky. Co jsem to chtěla? Tak já už jdu. Nechte si chutnat. Děti. Jste tady. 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 Sebrali mi šaty. Ne, ne, ne. Vám tu bydlí můj kluk. Nechci, aby mě viděl. Tak pojďte. Ne,
nechám otevřený dveře. Jo. Tam byl. Vždycky si beru taxika, nevím, co mě to napadlo jet s ním. Dáš si se sodou? Tak, jako vy. Miláčku, já jsem Al. Karel. Chudinko, asi to bolí, co? Ne. Co jsi tam vůbec dělal? Že ty si doprovázel nějakou kočičku? Ne, to ne. Pojď si hačnou. Co vůbec děláš? Rozjíždím takovou malou stavební firmu. A ty? Makám do roztrhání těla. Nemáš hlad? Nemám ti udělat co k papání? Ne, to je dobrý. Kocorko, nebuď smutný. Ála ti udělá pomyšlení. Co? No, ale v čem půjdu domů? Nemáš tady něco? Zajisté. Ale kam tak spěcháš? Hledáš něco? Ne. Se tak rozlížím, máš to tady pěkný. Pěkný. Pojď si hajno, ale je tu sama. Nemáš něco ke čtení? Ne? Musíš vždycky předtím číst. Tak co, miláčku, je ti to? Že mám vkus? Nevypadám blbě. Ukáž. O to, co ještě. Jsi krásný mužský. Prima. Je, dobrý den, pane Horáček. Dobrý, dobrý. Co tu děláte? Jdete k nám? Ne, já jsem tady měl nějakou fušku práci. Já... Čau, pozdravuj tam. Honem, to je Jirková žena, nechci, aby mě viděl. Ty se za mě stydíš? Ne, ale znáš to, jak to chodí. Čau, tati. Nazdar, Jiříku, kde se tu bereš? Kde tu bydli? Člověče, to ti byla noc, tady paní přepadli, znáš to vy? Já bych tady lítal na hatej. Hele, Turci to byli, nebo Arabové. No. Miláčku, jedem. Jasně, hele, měj se, pozdravuj, stav se, stav se. Ahoj. Karle, jsi to ty? A kdo jiný? Čau, kluci. Nazdar. Čau, ahoj.
Drapocem, pánové, já ty šumím. No to je co? Hele, ty vole, to je kvádru, kde jste ukrát? A ty brýle podívej. Tady jsem vám něco přinesl ze svatby. Jaký to bylo? Oh, jako na svatbě. Dobrý. Já myslím, rozumíš, jako kde jste to měli a tak. V centrálu. No teda. A kde v centrálu? Počkej, já jsem tam zrovna byl. V salonku vzadu. Jak jdeš kolem hajzlu, tak nahoru. To se stále prohnul, co? No, tak, je to jednou za život, viď? No, kluka máš z baráku, ten je taky rád, že už vypadne. To se nejdeš, kamaráde, víš, co mi řek? Táto, kdybys byl ženská, tak si vemu jenom tebe. Hele, hele, vy jste se tam porvali, že jo? Proč? Tak proč máš ty brejle? Šahaj na mě, abych neviděl ten tvůj blbej křik. Pánové, klid, klid, klid. Venco, pojď to. Tram-tra-da, tram-tra-da, pa-pa-pra. Abys věděl, že ti máme rádi, tady máš něco do domácnosti, co se ti teď bude hodit. Dík. Co je to? Až doma, dětku. A jo. No. Jděte dál, jděte dál. Tak co je tu už? Dobrý, dobrý? Jo, super. Super, to jsem rád, pojďte. Dáte si kafe? Já ne. Tak co ti můžu nabídnout? Ne, ale to má chutě teďka. Plázám. Posaď se, sedni si. Počkej, já to musím. Ještě stužku. To je dobrý, to tam nech. To je dobrý. Ale já jsem mu ty věci zatím, jo. Sedni si, já ti je donesu, sedni si. A proč? To nemusíš, já se vemu. Čaká, co jsem? Řekl jsem ti, že tě donesu, tak co se nervuješ? Já jsem klidnej. No tak vidíš, tak jdi udělat to kafe, no. Ale tati, ty tam někoho máš, vejď. Já, co si o mě myslíš, prosím tě? To máš říct rovnou, jsme dospělí, ne? Prosím tě, pojď se podívat. Tak se podívej, no, je živá, není. Je z gumy, sáni si, je z gumy, co pak jsem nějaký čuně? No bože, tak jsem jí nafouk, viď? A ty mi furt něco vyčítáš. Tohle vidím černě, je to jak zlej sen. Tady někdo brzo přijde k úrazu. Neproved nic zlýho, nevšimnul si jen, že se život skládá taky z potrasů. Tato, nemůžu ti jako kluka zabírat, i když ty jsi mě právě tohle dělal rád. Věz mi, zadarmo ty holky neumějí spát, na to můžu ti klidně svůj krk dát. Je to pas, pas, pěkně nalíčená. To nevidíš, nedej se dál más, táto v týhle tý chvíli jsem strážným tým andělem já. Nebudem si přece dělat na schvály, ale abych mlčel, tak to nebudu. Možná táta čeká, jak ho pochválím, ale za co, když mi dělá ostudu? Táto, jednou tě ty dámy až do starou zlí, jako by mačkanej citron zahodí. Táto, vzpomeň naší mámy, mámy světový, hele, dej si víc, já vím o nich smí. Je to pas, pas, pěkně nalíčená. Jsem strážným tým andělem já.
námi až do šparousí, jako by mačkanej citron zahodí. Tato! Vzpomeň naší mámy, mámy světový, hele, dej si jíst, já vím o nich svý. Je to past, past, pěkně nalíčená. Jo, tátu, past, past, jak to, že to nevidíš, nedej se, dál más, tato, týhle tý tým, jsem strážným tým andělem já. Oh, yeah. Past, past, na jo, tátu. A pak si drásky spočítám. Dobrý večer. Prosím vás, kde najdu Álu? Tamhle za rohem. Jo, díky. Ahoj. Miláčku, ty seš perfektní. Ohraní ti to sluší. Ale? No? Já bych to všecko od tebe koupil. Kolik za to chceš? Že seš to ty, tak tobě udělám cenu. Sako máš za 300, kaloty za 200 máru, dáš mi 5 papíru. Co? Až budeš mít. Tak jo. Miláčku, a teď už musím pracovat. Běž si hezky hačnout a já si ti pak vyzvednu. A neuteč mi. Čau. Čau. To jsem začne, že jdeš. Dobrý večer. Dobrý večer. Já už jdu. Ahoj. Ahoj. Sehnala jsi to? Jo. Tady to máš. Díky, bezvadný. Ty ho znáš? Tobě se líbí? Takovej milej, hodnej strejda. Je, pane Vodáček, dobrý večer. Nazdar. Dámy a pánové, a nyní vystoupí hvězda večera, slečna Ála. Meine Damen und Herren, jetzt gibt es eine Dame, Fräulein Ála auf. Like this.
Vy tady čekáte na Álu, že jo? Tak nemáte. Něco jí do toho přišlo. Já jenom jednu, opravdu. A nic jiného mi nevzkazuje. Ne. Co teď budu dělat? Nedáte si se mnou skleničku? Ne, děkuju. Pardon, já jsem zapomněl. A to ne, to já se taky někdy ráda napiju. Jo, pane vrchní. Ne, opravdu. Už jsem vám všechno vyřídila, tak musím jít. Nashledanou. Baterka. Sedněte si dovnitř, já vás roztlačím. A myslíte, že to pojede? Možná, že jo. Dejte tam trojku. Pojďte s náma. Kam? No do Jadranu, ne? Ne, dík. No, jdeme, pojďte, tady budeme se spát. Na naschle. Ahoj, ahoj, čau, naschle. Nestalo se vám nic? Ne, to je dobrý. Pojďte, vezmu vás domů. To byste musela až na Lochotí. No to je jedno. Ježíši Kriste, vy jste to vypla. No. Co se vám tam líbí? Ten friťák, ale ta cena. Já vám ho koupím. Dobrý. Počkejte, já to udělám. Cukr je nahoře. Mhm. Jednu? Jo. No moment, a to mám pít sám. Už musím jít. No ne, s tím nepočítejte, já vás nepustím. Tolik hodin. A co to budu dělat? No co, spát. To nejde, to se nehodí. A čeká vás manžel, že jo? To se takhle vyptáváte každý. Ne, každý ne. Ale mějte rozum, je 2:30 ráno. Chcete, aby vás někdo přepadl? To fakt nejde, to se nehodí. Jak to? Vám se u mě nelíbí. Ale jo, nechci nikomu komplikovat život. To jako mě. Vždyť já tady žiju sám. Tak já už jdu spát. Ráno jenom zabouchněte, já už tady nebudu. Tak jo, dobrou noc. Uvidíme se ještě někdy. Dobrou noc. Kolik je? 26. Ty vole, to je o 20 let mladší. Ta tě utahá. Co mě? No, vlastně toho tvýho kámoše. Já mu to taky říkám, jenže znáš to, vy? Je to vůl, tomu vyřiď. Neví, do čeho leze. Těmhle holkám jde jenom o prachy, o nic jinýho. Ta lejna. Prosím tě, všichni jsou stejný. Vždyť se na sebe podívej s tímhle pivním mozolem, co pak tě může brát nějaká mladá holka vážně? Dobrý den, ahoj. Je, dobrý den. Vám to ale sluší.
To víš, mít starosti. Sedněte si, já vás hned vezmu. Na. Co, Jirka? Je na tebe hodnej? Hm? Nechrápe? Chrápe. Ale já bych to nestříhala, když to nemáte tak dlouhý. Tak jo, ale... já bych potřeboval... trošku... co? Přibarvit. Vážně to chcete? Hm? Abyste mi potom nenadával. Ničeho se neboj. Tak já bych to ale obarvala úplně celý. Myslíš? No, aby se to hezky spojilo. Tak jo. Tady si můžete vybrat. Tohle. Doufám, že už se na mě nezlobí, že jsem vám nebyl na svatbě. Ne. A co byste tomu řekli, kdybych se oženil já? Nic. Jestli musíte. Co to je? Tak jste to chtěl. Podívejte. To jsem nechtěl. Já jsem chtěl tohle. Takhle nemůžu na ulici. To spravíme. Můj táta tam byl, chytil druhou mízu, jo, ten ale žil. Všem známým dívčinám tam platil, ten se ale vybarvil. Spozitelní knížka, ta udělá krak, všechno veme láska, ta v uvozovkách. Jen ať mi neříká, že neví, že má po něj velký strach. Tak myslí jen tím, čím se vždycky myslí, když v mozku je stín. Tu chvíli slepí jsou a hluchý, tak poraď brácho, co teď s tím. Jako utržený od řetězu jsou, každý hezký holce hned vidí tu svou. A firmu solidní si kazej a už jenom dolů jdou. To je tatínek. Ten se vycéknoval. To už se s těma penězma rozlučte. Mami, prosím tě, nech už toho. To je blbost, aby se ženil. To on jim tak říká. Vždyť není tak starý. Ty mlč ty. Vy jste všichni stejný. Vidíte mladou holku a můžete se zbláznit. Tedy... já nevím, Jiříku. Nic mi do toho není, ale podle mýho... by si s tím měl něco udělat. No vidíte na to. Dej mi ještě zelí. Ale prosím tě, nech toho už, tady jde o rodinu. Malý je na cestě, ty budeš za chvíli děda, každá koruna se jí může hodit. A vytáhne to z něj nějaká mrcha. Jiříčku, to je nechutná. Ale jo.
Co sem lezete? Promiňte, je tady Lucie. Dneska tady není. Mohl byste mi dát její adresu? O toho tady nejsem. No jo, ty seš tady přes hlas, co? Co? Kde se to berete? Našel jsem si vás. Já vám pomůžu. Jste ráda? Málem jsem vás nepoznala. Jsem se trochu vylepšil. Jdem. A kam? Někam. Hey Dad, just don't you be foolish. Hey Dad, just don't be pretending. Why don't you stay back home now? Cause you can stop your running time. A teď malá pauza, abyste stihli jednu kolu. Dřív ti to slušelo víc? Co? Ty vlasy. Já se polepším. Pak bys mě chtěla? To by se vidělo. Půjdem. To nic, to je dobrý. Jdi si sednout, já se hned vrátím. Co je, vole? Prosím tě, naprav mě. Co? Záda. Tak vydrž. Otoč se. Opatrně, prosím tě, umíš to? To víš, že jo. Tak co, šéfe, povolu to? Ne. Tak znova? Ne. Prosím tě, dojď tam do sálu, u báru sedí moje ve svetru, taková, víš. Čau. Máš jít za fotrem, čeká u šatny. Cože? No tvůj fotr, zvedej se, jemu blbě, má housera. Aha, tak dík. Běž spát a vrať se. Jo? No vidíš, tohle tě se mnou čeká. 32, nech to, hele, máš normální iši. Klidně tady, zůstaň, já domů. Opravdu, zůstaň tady, já domů dojedu. Jo, a někde se mě nabouráš, pojď. Fakt je to dobrý, podívej se, já už krásně. Jo, to vidím, tak tam. Vlastně o tobě nic nevím. Třeba je to tak lepší. Někoho tam máš? Ale prosím tě, kdo by tam byl? No to já nevím. Počkej, já se podívám. Ukaž. Že mi tam nějaký blbec strčil sirku. Co tady děláš? Lucie, to je můj kluk. Ahoj. Pěkně to střídáš, táto. Promiň, my si jenom něco řekneme. Podívej. Já si pozvu návštěvu a ty děláš takovýhle... Tomu říkáš návštěva, jo? Taková... Ale už ani slovo, prostě jsem si ji pozval, tak tady bude. A jestli ještě něco řekneš, tak... Lucie, pojď dál. Lucie, počkej. Vrať se, prosím tě, nezlob se. Teď je to blbej mladý kluk. Nesmíš ho brát vážně. To je možný, ale já ho beru vážně. Neblázni, pojď zpátky. On se ti pomluví. Ne, to já nechci. Stejně to nemá žádnou cenu. Jak to? Jak to, že to nemá cenu? Měj se hezky. Lucie! Kde jsi? Kde jsi? Vylez. Vylez, pacholku! Co to vyvádíš? Všichni se ti smějou. Myslíš si, že mě to jedno? Co smějou? Seru na lidi! Ty si to nenecháš, tak taky budu chodit za děvkama. Co to žvaníš? Kdyby tě tak viděla máma. Co to žvaníš? Co si to o mě myslíš? Je to normální štětka. To odvoláš! Odvolej to, nebo... Proč? Já.
Jirko! Kdo to je? Co chcete? Lucí! Tady žádná Lucie není. Jděte spát. Lucie! To jsem já! Karel! Lucie, otevři! Lucie! Lucie, já chci Lucí. Ale nevyváděj tady a zmys. Lucie, pusť mě ovnitř. Lucie. Ale neotravuj a vypadni. Už jsi tady dlouho nebyl. Aspoň tě vidím. Lucie, přece se nemůžeme rozejít kvůli takový blbosti. Ne, už o tom nemluv. Ne, já o tom budu mluvit, já se moc odnehnu. Klidně mě zas přiláš. Já s tebou nemůžu chodit. A proč? Protože jsem starý? Ne. Tak mi řekni pravdu, proč? Prosím tě, nemysli si, že prostě nemůžu. Ty někoho máš? Promiň, ale na něm mi teď záleží ze všeho nejvíc. Toho děláš vědět. Hodnej. Takovýhle věc je nejlepší říkat rovnou. Jsem se bála. Vraž to tam, miláčku. Podívej se, jak vypadáš. Nech to na mě. Hele, já to zařídím. Ne, já nechci, abys něco dělala. Stejně už jsem to jednou skončila, tak co? Co skončila? To teprve začne. Ne, nechoď tam, já to nechci. Neboj se. Takovýhle situace já miluju. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, nerada ruším, ale potřeboval bych mluvit s vaším panem Zetěm. Můžete mi ho zavolat? Co od něj chcete? Promiňte, ale to je soukromá věc. Tak zavoláte mi ho? Jirko, pojď sem.
počkej. Ahoj. Čau. Ale neflákej se. Kdo jsi? Děvu. Ahoj. Tak na to. Ona mi tady brečí, tvůj táta určitě taky někde. Tak s tím sakra něco dělej. Nekousne mě, hele. Nekousne. Sedni. Vidíš, jakýho by měl hezkýho kluka. Sedni se. Já tě pocem. To je dobrý, neho. To jim to chceš zkazit. Už je tady máš. Co se to tady děje? No to je snad naše věc. Jituš, vem si svýho manžela a jdeme. Že se nestydíte před tím dítětem. Mami, prosím tě, ovládej. Ty mlč. Jirko, čí to je? Mami. Prosím tě, nebuď tak blbá. Co pak nevidíš, jak se k němu ten kluk má? Co to tady vůbec máte za tajnosti? Paní, co si to dovolujete? Já chci jenom vědět, čí je to dítě. Moje. Pojď, Peťo, půjdem. O tomhle se nežertuje, Jiříku. Kam byste chodili? No počkejte. Nechte nás bejt. Jirko, pravdu. Neříkej, že končíš, když ti do kanálu spadnou klíček duši, kterou máš rád. Když jsi vodu měl a nechal skytku slatnout, když pro píčetky nemůžeš spát. Každej nenechá tě padnout a nejmín jeden ze všech lidí má tě rád. Rozhaj, mraky se roztrhaj, vyhladí, vrázky se vyhladí. Jednoduše věc je taková, že nikdy žádná bouřka věčně netrvá. Pod sluncem my dýme pod táto, sluncem. Táto, pojď, pojď já. Každý si ukrátcem. Dobrý vítr mraky roztrhá. Říkej si, žádná bouřka věčně netrvá. Netrvá. Neříkej, že končíš, prosím tě, co šíříš, tak už přestaň na nervy hrát. Normálně to zbal a přemýšlej si chvíli, možná bys měl můj slogan znát. Že nic není černobílý a že nikdy žádná bouřka věčně netrvá. Roztrhaj, mraky se roztrhaj, vyhladí, vrázky se vyhladí. Jednoduše věc je taková, že nikdy žádná bouřka věčně netrvá. Pod sluncem bydlíme, pod sluncem, kousek z něj každej si ukrátcem. Dobrý vítr mraky roztrhá, říkej si, žádná bouřka věčně netrvá. A kočky jsou tady. No tak jdi otevřít, utíkej. Můžeme dál? Ještě, pojďte dál, pojďte. No co tady nerozličejte, já nemám uklizeno. Tak kde to vázne, pane vrchní? To je Jarda, můj parťák. Co jsi tu přived? Pojďte si sednout, já vám udělám místo. Tak milostivá, pivečko nebo panáčka? To jste mě teda překvapili. Sedněte si, tak. Sedněte. Pane Horáčku, pojďte někam vedle. Tohle není pro cizí uši. Co se stalo? Hezkýho nic. Sedni si. Sem. Sem. Tak, podívejte se, pane Horáčku, já vám teda něco řeknu. Že jste nedal mladým ani korunu, to už jsem překousla. Že běháte za mladýma holkama, to je nakonec vaše věc, ale že s vaším synáčkem provedete takovou křivárnu na naši Jituš, tak to teda ne. Moment, moment, po co jde? Co je? Jste mě tam nechali samotnýho?
Nezlobte se, ale tohle se týká jenom naší rodiny. Ale Jarda je dobrý kluk, ten může slyšet všechno. Viď, Jardo? No jasně. No vedle, prosím tě. Pojď, napijem se spolu. A proč? Jardo, běž, já ti to pak řeknu. Umíš mariáš? No to víš, jo, mě. No. Má nějaký peníze? Co se děje? Taková ostuda. Jirka má dítě. Jo, ono se to už narodilo. Co to je? Kluk. A je mu 5 let. Že se nestydíte. Ještě chcete zapírat? Pardon. Zvedej se, jdeme. Táni. Co si to dovolujete? Tak slyšel jsi? Počkej, teď jsme začali. Ale s mým kamarádem takhle nemluv. Snad není pravda. Myslel jsi na ní. Viděl jsi to? Tohle mám doma každý den. Hraj. Kluci. To je tvoje. Já dojdu protočený, co? No. Tak hraj. A já jsem na tom koni sám. Sám, jo? No. A ještě pojedu. Tati. Čau. Ahoj. Co to je za kluka? To je tvůj? Můj. Ale, Lucie. Tak ona má dítě. Proč mi to neřekla? To poslala tebe? No, ale ne. To jsem chtěl já. Nikomu nebudu dělat vola. Tati, neblbni. Tě Bůh a vyřídí to. Dobrý den, můžete mi zavolat pana Horáčka? Jardo! Co je? Tady chtějí nějakýho Horáčka. On přijde, pojďte dál. A kde je? A Jirka s Péťou, kde jsou? Myslíte jako mladýho? Ten tu nebyl. Děží mě. Ale... Já jsem nějaký strnát. Tak děkuji. Mám mu něco vyřídit? Ne, to je v pořádku. Nastavím. To mohla zůstat. Počkej, dej mi ho, já tam půjdu sám. Nemám nic s tebou? Ne, to je dobrý. Pojď, Peťo. Tati. Moment. Kde je? Co? No, kde je maminka? Nevím. A kde jste seděli? Tamhle. Tak se nám asi schovala. Pojď, něco si dáme, ať jsme tlustý na 3 prsty. Dobrý den. Dobrý den. Prosím. My bychom si dali tadyhle 2x to s těma jahodama. Ano. Prosím. Jo, a tenhle dort nám zavolte domů. Ano. No. Tamhle si sedni a počkej na mě. Běž. Kolik to bude? 132. Jo. To je dobrý. Děkuju. Jedna tábla, to bude. Kde je? Neboj se, on se najde, najdeme ho. Soko, a kde je Peťa? Teď tady byl, my jsme na tebe čekali, ty jsi nepřišla. Bezvadnej kluk, to je světový kluk. A kde je? Já jsem platil u pultu a on seděl, smizel. Teda, jestli se mu něco stane, já bych vás zabila. Počkej, no tak nešel, on se vrátí, co, kam jdeš? Nech mě bejt. Počkej! Počkej, já ti to vysvětlím. Prosím tě, dej mě pokoj. Hele, tamhle je. Těbu,
Lucie, teď je to blbost. Všecko bude dobrý. Nastěhujte se ke mně, viď, Peťo. Když se v té cukrárně nebyla, prosím tě. Nerozum. Paní, prosím vás, ať mě ten pán neobtěžuje. Veďte, nechte tu paní na pokoji. Co se do toho motáš, když o tom nic nevíš? Lucie, počkej! Jituš, kam chceš jít, měj rozum. Za chvíli budeš rodit, holka. Mami, ne, pust mě, já už se prostě u tebe poučet nenechám. Já tě nikam nepustím, teď to máš těžký. Jirko, Jirko, prosím tě, domluví. Co je? Ty už mě taky neštvi. Co je? Jitko, kam jdeš? Co děláš? Jitko, prosím tě, kam chceš Ale já dál zatím něčím běžím vám.
další den už půjdu s tím. Ty máš, Leo? Co se doma stalo? Ale dobře mi tak, když jsem blbý. Co ty? Už se vám to narodilo? Jasně, jsi děda. Co to je? No kluk, tři kila pade a jmenuje se po tobě. Dobrý, ne? Jo, hele, někdo ti vypustil kola u autáku. Nekecej, co to? To je pro vás. Tati, odevři! Neblázni! Co je? Nevím. Dřív ti to slušelo víc. Ale úplný nic, mávni křídlem,
pojď si se mnou na něco hrát. Tak na to šlápni a koukej se vzníst, tak mávni cídlem a poletíme do těch míst, kde se všechno usmívá. Takovej úsměv bych tobě chtěl dát, tak už se odraž a poletíme spolu až tam, kde se budem všemu jen zmát. Prosím tě, smíj se a nepřemýšlej, na trable kašli a bude ti hej. Hele, koukej, nesmíš si to tak vážně brát. Tak na to šlápni a koukej se vzníst, tak mávni cídlem a poletíme do těch míst, kde se všechno usmívá. Takovej úsměv bych tobě chtěl dát, tak už se odraž a poletíme spolu až tam, kde se putem všemu jen zvát.